Tak bavím se asi především muzikou. Poslouchám jakoby hodně hip-hop nebo rap, který mě jakoby hodně baví. Teďka jsme byli v Riu na předolympijské regatě a tam jsem se zkusil surfovat, což mě taky dost chytlo, takže tomu se chci věnovat i trošku víc. A jinak takový ty klasický chillový věci, no, prostě válení se na gauči, koukání na filmy, jsem tam nějaká ta knížka, tak. Myslím si, že asi vůbec nic. Samozřejmě každý poslouchá nějaký druh hudby a mně se prostě líbí tanicto, dokáže mě to prostě nabudit. I ty texty mi prostě přijdou takový dost zajímavý, takže beru i ty texty jakoby v potaz. A třeba teďka jsem si stáhnul novýho Drakea, novýho Kanye Westa, Wiz Khalifu tam mám teďka novýho, což je jakoby také ze zahraničí. A jinak z Čechů poslouchám Ektora, ze Slovenska jakoby Kontrafakt, hlavně Rytmuse a tak, to mě celkem baví. Tak můžu si to rozmyslet chvíli. Já to určitě řeknu, jako teďka to prostě nedám, že jo, protože přemýšlím, ale já fakt nic jako nezvládnu, že jo, říct. Ne, vůbec ne, Ježíši Maria, u tady té stránky jsem pouze posluchač určitě, jako tady na to si fakt nevěřím a ani bych jakoby nechtěl. Já jsem se vydal sportovní cestou a u té bych samozřejmě rád zůstal. Ten rap si prostě poslechnu jako ostatní poslouchá, nevím, rock, pop, tak já prostě rap s hip-hopem, no. Ne, vůbec ne, to asi ne. Samozřejmě ve sprše si zpívám, že jo, nebo přes zrcadle, nebo když jsem doma sám, to je klasický, to si myslím, že dělá každý, jak kdo říká, že ne, tak je co. Ale musím říct třeba, že kluci z Ruska, i z Francie jsem viděl, že nahrávají nějaký rapy jakože kanoisti, což mi přijde docela takový hustý, ale já bych se tou jako cestou určitě nebral. Já ale nevím, co mám fakt říct, já mě prostě vůbec nic nenapadá po kanoji. Nespěcháme, jsme elektrovaně. No jasně, no jasně, ale to nechceme, že pohodem. Takže můžeme tady vymyslet nějaký text. Záleží, jak dopadne, že jo? To teďka těžko říct, no, jak jsem připravený. Já doufám, že budu připravený líp, než jsem připravený teď. Většinou na tom jaře si myslím, že ta moje forma úplně není 100% a právě graduje blížící se mu jakoby vrcholu, což byl minulý rok mistrovství světa, ale je to olympiáda. Já doufám, že to tak bude i teď a dopadne to tam nějak dobře. No. Já jsem myslel něco jako, že když pasák harem žen, dává to smysl? Jako, že pasák harem žen, jasně. Jo. To se mi na to vzá dost lidí, ale samozřejmě bylo by to krásný, že jo, kdyby to bylo takovýhle, ale jsem fakt realista a vím, že prostě na tu olympiádu se připravuje každý úplně nejlíp, jak to jen jde. A samozřejmě já i to budu chtít, no ale uvidíme v Riu, no. Nebudu si dávat takovýhle cíle nebo ambice, i když ty sny tam jsou samozřejmě. Já musím říct, že jakoby ne, že rád experimentuju, ale prostě nejsem takový, že bych chtěl mít pořád stejný účes jako 5 let za sebou, že co mají nějaký týpci, že jo, prostě krátký, já nevím, vlasy, jen tak, ale prostě mě to trošku baví změnit tu image a myslím si, že dokovat jsem mladý, tak to ještě dělat můžu, že? Až budu mít rozum, až budu starší, tak už to prostě dělat nebudu. Samozřejmě okolí na to reaguje většinou, že jsem jak debil, ale v pohodě. Takže, padlovat byl vždycky můj sen, jako pasák, chtěl mít vždycky harem žen. Sjíždějí YouTube kanál Českého olympijského týmu, stejně jako já sjíždím snowboard krosovou trať.